V dnešnom Fortnite videu si zahrajeme solo cash cup. Môj cieľ bol získať PR-ka. Či to dám alebo nedám, to budeš musieť ty zistiť. Boli tam dobré klače, mne sa ten turnaj strašne páčil a keď chceš vedieť ako som skončil, či som dal PR-ka alebo nedal, to sa dozvieš na konci videa. Nezabudni dať like a odber a my ideme na video. Jsem dead asi. Jsem dead, vole, top 11. Dobre. 41 pointů, no. 42. Kamo, to se postřelil, kam je tam jeden sápeček výkeval celou hru, utekl jsem mu, ale vyplikoval mi dva všechny heal a potom byl ten... Jak se to jmenuje? Endgame, takže jsem už neměl čas. Top 1000, Dobre, kámo. ja musím utiecť, kámo. Mne typek strašne bomby dal. Kamo, mne typek dáva, že strašné... Dobre, ja som mŕtvy. Yes, kamo! Kamo mňa zabil proste. Hajzel, kamo. Ja som mŕtvy. Sorry, u mňa tu bola mamka, kamo. Typek, ktorý šiel so mnou, tak typek to otočil. Jo, tak cápeček je kámo hodně neviditelný. Hej, víš co tady cápeček dělal? Měl si, že kámo, že je úplně neviditelný. Kamo. Poď sem, nechod do tunela. Poď sem. Cez krik. Hej, víš co cápeček dělal? Myslím si, že je úplně neviditelný. No a dej mu shiton, kámo, úplně. Hej, jaký máš ty graphic settingy? Počkej. Telefonku? Kamo. A ty hráš taky druhou, ne? Nebo? Hej. No tak ty teďka dáš ven, takže nechci, no. Ja som na strane, kde asi najviac ide polovica lobička. No to vidím, vole. Ty tam ještě je takový. Lej dolů, lej dolů, lej dolů, lej dolů, lej dolů. More, presne poďme strelať, inak si gay. Jo, a? Kam to jsou nule, kámo, fakt bych je mlátil, kámo. Kamo, typek mi vyžral kill. Taká, kamo, ty s tými Kim Kardashian, to je ten najhorší skin, čo existuje podľa mňa. A mne už leze strašne na nervy. Si najhorší, kámo, si najhorší, Mills! No, abych to nastavil co nejmenší, no. Teda ne, vole, abych to dal přes celou obrazovku, že jo, tam, abych nic jiného neviděl. Hej. Tam jestli mi padne MK, tak mám free kill. Prosím, pistolka. Dobrá. More, nechajte ma! Hej, a mě též. Kamo, ja som chcel ísť dole!
Ja nemám hily. Mne by sa strašne hodil teraz ten slurp. Ja som sa netrafil. Já si necháme tady shotgun aspoň. Tam máte to moc, že? Kamo! Tam doufám, že máte teďka už vyjde konečně. On má jedno. Kámo. Hej, takovýhle hráče nepochopíš, kámo, Capeček mi dá jeden hit a ten vole vykejuje, kámo, postih. Ja vykovujem typkov, keď im dám crack alebo tak proste. No kámo, jenže on mi nedal ani ten crack. Takých typkov neznačím, kámo, ty sú hrozný. Dobré, kámo, mě zabije prostě Shark, kámo, já to nebudu. Fakt? Tě zabil Shark? Jo. Kámo, já jsem nechal jen to ještě, chápeš? On mi jumpal full in do boxu. Capeček mi byl jumpal, kámo, full in do boxu. Já mu nechám balíčky a on mi napadí za 2 kila, vole. Shark, kámo, postižený špatný, vole. Kamo, poď si po mne, ja nemám healy, kamo. Ty si taký slaboch. Kamo. Odinštaluj tu. Úplně vole, vidím, že mu to dal, kámo, mytickou pampu mu, mytická pampa mu nemá, vole, dva. Kde, vole? Ja idem potom typkovi. Teďka jsem normálně, kámo, bude jsem děkem, kámo. Kamo, ja idem bomby. No jasný, že mu to dal, vole, pampu, kámo, a vykempil mě. Kámo. Nikdy. Kamo! Choďte do prd, kamo, fakt. Tak. Jsou kámo snažit. A jestli mi někdo znova presvědčí oknem, tak to fakt kámo vypínám. Protože chápeš tak, ten hráč musí být retardovaný, že místo toho, aby mě fajnil normálně, tak mi skočí do okna. Akože body sú body. Môj aim. Kamo, jak všetci teraz lietajú. No dobré, kámo, tak tam ten chápeček má goated aim, ale pomoc. Už by mi to mohlo ísť. Yes. Kámo, to bola chyba, jak ho... To bola chyba. Nespamuj po mne. Prosím. Ja až Wingsuit môžem vyhodiť, ne? No já bych se ještě nechal být, ale... Ono mi to nevystrelilo!
Ono mi to nevystreluje. Kamo, jasné, že tam kempí týpek. Ne. Zatiaľ nie. Takže to si k sebe dáme. Nebo jako není to škoda, ale. Kamo, Ďakujem, aspoň, že to si ma nechal. Kamo, dajú mi hity, idú po mne a zdrhnú, kamo. Môže mi vysvetliť niekto takýchto hráčov? No. Úplně, že ty se tady nemají, vole. Ja musím začať používať Wingsuit už. Raz? Jo. Tak prosím ťa, môžeš mi kúknuť, koľko muselo byť top 5000, alebo proste na prvé PR-ka, že koľko si musel mať bodov. To minule. Hej, minule, hej. To podívám se. Když mu to ještě to nečejne. Ja som mal streliť už skôr, kámo. Hele, na top 4000 bylo 247. Top 7500. To nevím. Já už jsem to věděl. Ale to bylo nějakých 200 pointů, myslím. Ok. Mám 100 bodov. Opovaž sama, vy si mi vyžrať ten kill, kamo. Inak ja vyžerem teba, kamo. Čo? Mi je to jedno. Ja nemôžem spamovať. Kde to jestli hráči, byl vzali takhle dobrý len. Nemôžem spamovať, ja nebudem mať. Poď! Kamo, ja milujem Fortnite, kamo. Je to nebek. Áno. Ten není zbraň. Dobré, kámo, děkuji ti za vstup, vole, co? Ty keď použiješ to neviditeľnosť, ty nemôžeš toto vyťahnuť zbraň. Kamo, 24. to vyhraješ. Kamo, to dúfam. Tam, ale máš to jak staky, ten máš. A pojď to vyhraješ. Nezatváraj sa! Nezatváraj sa! Tak. Ono to ide do zlej strany, mami! Otvor sa, otvor sa! Mater! Ještě kousek a budeš v zóně. Nikdo nejde, no, tak to bude to sedí jeden. Kamo! To mohla byť taká dobrá hra. Nevadí, ale Kamo. hezky. Á, keby mi ten typek nedal. Hej, chill. A takhle končí moje poslední hra nejspíš.
Môj aim, kamo, ja mám najhorší aim. Som... Aha, som 9659. Jaj, Macio, ty to dajś! Macio. Ah! To je taký kemper, kamo. By som chcel povedať, že mohol som hrať do 9, čo je smutné, takže väčšina hier teraz nebude až taká dobrá, no. Pustím, snajpova. Kamo, najhorší, kamo. Mal si tú M-ku! Ďakujem. A nie ty, ten typek, ktorý proti mne išiel a umrel, kamo, a mal toto. Tú dual pumpu. Ty si najhorší! Máš šťastie! Kámo, typek bol najhorší aj zároveň najhorší. Najhorší si máte. Ja žiju, kámo, ale mám přesně 1 HP. More, poď! No bojuj! No bojuj! Kamo, jasné, kamo, že typek má pumpu, ja nemám ani... Tak to jsou mega dobré, kámo, grafiky. Si najhorší, kámo! More, ty taky pojebaný, nechaj týma. Dead. Kamo, dal som 3 killy, kamo, a on tam typek kempí. Ale tak. Musí dát ven, aby... Jasne, že on je tu. Nemáš matro? Kamo, hej, mne nešlo zobrať. Hej, naozaj.
Knock knock. Who's there? Nothing. Ja už nemám matro. Nothing. Dream. Kamo, Nothing. ja keby som mal matro, ja keby som mal matro, ja by som ho dal. Koľko som mal kilov? 3 killy, kamo, to bola taká dobrá hra, keby som